Ahoj, tady Martě z Ohája. Já jsem moc ráda, že jste si opět naladili náš YouTube kanál Angličtina z Ameriky a vítám vás v našem novém videu, ve kterém si popovídáme o jedné z těch nejtěžších anglických hlásek. Já bych možná řekla o té vlastně úplně nejtěžší anglické hlásce a nemluvím o ničem jiném než o hlásce TH. Já se přiznám, že já jsem s touto hláskou měla strašně dlouhou dobu problémy taky. A co mi opravdu pomohlo, bylo naučit se teorii o tom, jak se ta hláska má správně vyslovovat. Toto je totiž opět jedna z těch hlásek, které, když vyslovíte špatně, tak můžete pozměnit význam slovíčka. Hodně lidí tuto hlásku vyslovuje spíše jako s, f, d, anebo t. V mém případě já jsem je vyslovovala buď jako t, anebo jako d. A tak si teď na názorných příkladech ukažme, jak jsem vlastně pozměňovala význam slovíček. Vemte si například toto slovíčko, které vidíte na obrazovce před sebou. Já jsem ho hrozně dlouhou dobu vyslovovala jako thin. V americké angličtině thin znamená cín, zatímco v britské angličtině může znamenat například plechovku, ale s tímto významem se v americké angličtině moc nesetkáte. Ale toto slovíčko thin znamená buď tenký, anebo hubený. A teď se spolu podívejme na další příklad. Tak to slovíčko, které opět vidíte na obrazovce, jsem hrozně dlouhou dobu vyslovovala jako day. A jak určitě všichni víte, tak day znamená den, zatímco they znamená oni. A teď se spolu ještě podívejme na poslední příklad. A jak určitě už sami uhodnete, tak jsem toto slovíčko vyslovovala jako tick. A tick v americké angličtině znamená klíště, zatímco thick znamená buď tlustý, anebo hustý. A například v případě lesa, pokud les je hustý, tak byste použili slovíčko thick. Existuje také i slovní spojení to have a thick skin, což znamená mít hrubší kůži. Ale vzhledem k tomu, že já jsem to slovíčko celou dobu vyslovovala jako tick, jsem vlastně mluvila o tom, že mám kůži klíštěte. Nedělejte to. A teď se už pustme do teorie samotné. Tato hláska je složitá i tím, že má dvě výslovnosti. Ano, slyšeli jste dobře, má dvě výslovnosti. Ale prosím, nepřepínejte na jiné video, protože my se tím prokoušeme spolu. Takže u hlásky TH se jedná buď o neznělou variantu, která ve fonetické podobě vypadá takto a vyslovuje se jako a nebo se jedná o znělou variantu, která ve fonetické podobě vypadá takto a vyslovuje se jako z. My se v tomto videu zaměříme na tu neznělou variantu, protože já si prostě myslím, že se jedná o tu jednodušší variantu, že nám to půjde líp. Nejprve si promluvíme o teorii samotné a potom si to i vyzkoušíme na několika příkladech. Pokud máte zájem se naučit i tu znělou variantu, tak jsme si pro vás připravili jiné video, jehož odkaz můžete najít dole tady pod tím videem. A teď se už konečně pustíme do té neznělé varianty hlásky TH. My Češi máme tendenci tuto hlásku často vyslovovat jako s, f, anebo t. Takže si potom vemte takové relativně jednoduché spojení I think, což znamená já myslím. Hodně z nás ji pak vyslovuje jako I think, I think, anebo I think. Sice se jedná o hlásku složitou, ale věřte mi, náš český jazyk si na ní dokáže zvyknout. Této hlásce se také říká dentální, protože pozice zubu je velmi důležitá. Tak, při správné výslovnosti musíte dodržet dva základní kroky. Krok číslo jedna je, že špičku jazyka musíte strčit mezi zuby. A stačí opravdu jenom kousek, nemusíte ho vystrkovat celý. Zhruba takto. Zároveň si dejte pozor na to, aby ta špička toho jazyka se nedotýkala horních zubů.
Protože pokud ona se jich bude dotýkat, tak vy vůbec nebudete schopni tu hlásku vyslovit. A pak pravidlo číslo 2 je, že musíte dlouze vydechnout. A tím, že vzduch bude proudit mezi špičkou vašeho jazyka a vašimi horními zuby, tak právě tím vy vytvoříte takový syčivý zvuk, který bude znít zhruba takto. A vzhledem k tomu, že se jedná o hlásku neznělou, tak vaše hlasivky by vůbec neměly pracovat. Takže při nácviku se nebojte si dát takhle prsty na vaše hlasivky a opravdu si dejte pozor na to, aby nevibrovaly. Both, with, thing. Both, with, thing. Takže klidně to ještě jednou zopakuju. Špička vašeho jazyka se nachází mezi zuby, nedotýká se horních zubů a vy musíte pouze dlouze vydechnout. Teď si tu souhlásku spolu procvičíme ještě trošku víc. Na obrazovce před sebou uvidíte buď jedno slovíčko nebo více slovíček. Já vám vždy dám několik vteřin na to, abyste si je sami řekli a potom vám prozradím správnou výslovnost. To think, he thinks, something, through, driving through France, with, driving through France with friends. A toto je již vše o té neznělé variantě hlásky TH. Pokud máte pořád nějaké otázky, třeba ta teorie vám pořád není jasná, nebo máte problémy s výslovností určitých slovíček, tak nám prosím dejte vědět do komentářů pod videem. A pokud znáte někoho, komu by toto video mohlo pomoct, tak prosím ho nezapomeňte s nimi sdílet. Já moc děkuji za vaši podporu a my se uvidíme příště.